Zdar, vítejte u dalšího dílu. Dneska půjdeme k zubaři, protože zuby jsou pohroma huby. Speciálně tý mojí huby, páňce chrupu moc nevěruju. Zubaře se bojí asi pětina lidí, podle mě je to úplná blbost a bojí se téměř každý a hlavně já. A staženou prdel mám víc než při kolonoskopii. Přinesem ty zoubky. Tak se nevíváme. Super. Prosím tě, Petře, 10 let jsem nebyl u zubaře, nesnáším to, opravdu se jako bojím tady toho. Myslíš, že jsem průměrný český pacient, nebo se to zlepšuje, chodí lidi na prevenci? No, asi záleží jak kdo, ale se to jde dost. Prosím tě, já mám opravdu jako z tohohle obavy větší než prostě z bronchoskopie, kde mě docela příjemně sfetovali, tak jaký máš ty možnosti? Já se právě divím, že v dnešní době to ještě jako přetrvává ten strach ze zubaře, protože v dnešní době prostě je to takový, že to může být absolutně bezbolestný ten zákrok. Co technika, jde to dopředu, protože já si pamatuju, že jako to bylo opravdu jedna z hrozných věcí bylo, jak ty nástroje vypadaly, jak byly velký a jaký dělali zvuky, takže jde i tohle dopředu. Dřív vlastně to byly turbínové vrtačky nebo jsou, a to je vlastně poháněný vzduchem. Já používám jenom mikromotory a ten zvuk je z toho mnohem takový jako vyčtější. Jasně, neděsí to další pacient. Neděsí to. A 10 let jsem teda v tom křesle neseděl, tak čím začneme? A určitě první bude velký rentgen. Poprosím vás, pojďte k tomu. Pojďte ještě blíž. Tady se chytněte. Tady je taková drážka. Tady se zakousněte předníma zubama. Teď vám zafixuju hlavu. Dobře. Ještě jednou vyceňte, prosím. Tak to říká rentgen, prosím tě. Rentgen z toho není úplně nadšenej. Je tam 8 kazů, ale tady ten panoramatický rentgen není na odečítání kazů, takže můžeme jich tam najít ještě víc. A co navrhuješ? Vyvrtat jich všech 8? Nebo? Ne, určitě. Bude se to dělat postupně. Začneme tím největším, nebo ten, který by mohl případně bolet. Tak můžeme to. Tak 10 let jsem tady neseděl. Tak na to mrknem. Já tě položím. Sedmička distálně kas, 6 kas mediálně, 5 kas distálně, 4 dobrý, 3 taky, vepředu dobrý, 3 dobrý, 2-4 dobrý, 5 distálně kas, 6 taky, to je pěkně velký, a 7 dobrý. Tak, dole máme 8, amalgam na okluzi, 7 dobrý, 6 kas mediálně, je tady dočasná 5, zkazem distálně, 4 dobrý, vepředu kamenolom, 5 dobrý, 6 amalgam na okluzi, 7 kas na okluzi. A ještě tam je 8 a to je teda dobře. Tak jo, podívali bychom se tady na tu 6 a asi i tu dočasnou 5. Tam už jsou díry do těch zubů a je potřeba to co nejdřív spravit. Prosím tě, přijde sem občas někdo s 8 kazama. Stává se to docela často. Jo. Teďka ti dám injekci, aby si to necítil, protože ty kazy jsou hluboký. Hodně otevřít, super. Tak musíme se dostat na správné místo. Super, jsme tam. Dám to pomalu, aby to bylo co nejmí. Ještě s tím trošku hnem. Tak. No. Prosím tě, brní mě jazyk a půlka huby. Jo, to je normální. Aplikace bolí, no, se nebojíte. To je na tom. Máme tady kus oběda. Co jsi měl dobrýho? Byl to double royal. Kdyby něco, tak kopej nohama nebo cokoliv.
Dobrý, netopíš se. Teďka jsme si celkem dobře otevřeli tu šestku a jdem teďka na tu dočasnou pětku. Když ten kas je už jako kvalitně prorostlý, tak je to krásně měkký. Jdeme se na to, jak to teďka vypadá. No, už to začíná vypadat k světu. Dobrý, nebolí to? Teďka vyzkoušíme, jestli tam zbyl ještě nějaký kas. To se zkouší takovou tekutinou růžovou. Pokud tam zůstane kas, který by bylo potřeba ještě odstranit, tak to tam zůstane růžový. Tý pětky už jako nějakou velkou životnost nečekám. Kolik jí dáváš? Rok, maximálně dva? Záleží prostě, co budeš kousat. Tam drží tak jako jenom skoro v tý dásni. Nadšenej z toho, že to nebudí, je to neuvěřitelný. Máme to vyvrtaný. Takže to zaděláme. Bude moje první bílá plomba. Tak, dostaneš takovej držák. Aha. S matricí, to je takový plíšek. Tak. Musíme tam udržet sucho. Jakmile by se na tu výplň dostala voda, tak by to nedrželo. Tak, tady to už je přímo ta výplň. Tak. Tak, to by bylo. My to zbrousíme a doděláme detaily, aby to vypadalo jako zub. Tak, co s tím druhým zubem? Já nevím, co navrhuješ. Tady u toho dočasného je ještě nějaká šance, že by mohl nějakou dobu fungovat. K tu šanci rozhodně využijem, já mám svůj mléčný zub docela rád. Tak mu dáme šanci. Aha. Tak jo, super. Dobrý. Hotovo. To je všechno. Mám pro vás skvělou zprávu. Dočkli jsme se budoucnosti a zubař už nebolí. Tak se toho nebojíte. To je dobrý, ten pocit je trošku divný, ale zubař přestal bolet, to se hodí. Tak byl jsem tě, jaký to bylo, co jsi tam našel, co jsi tam byla? Tak byly tam dva celkem už jako slušný kazy. Aha. Oba jsem opravil, zadělal. Zezadu se to bude muset ještě opravit, protože tam ještě kas mezi tou šestkou sedmičkou. Takže asi se ještě párkrát uvidíme. Ne? Super, super. Říkal jsem vám, jak se strašně bojím a jak to možná bude bolet. V 21. století zubař nebolí, akorát máte trošku dřevěnou hubu a vykloubenou čelist, ale to je všechno. A jestli mi nevěříte, tak běžte k zubaři a je to docela dobrý zážitek. Zdar, další otvor vyšetřený. Pokud vás zajímají ještě nějaké vyšetření, můžete klepnout sem nebo můžete klepnout sem. A komentujte videa, nastavte si odběr a uvidíme se u dalších videí.